Melicherová, prosím. Kachlička, dobrý den. Já scháním pana Melichara, jestli je doma. Prosím vás, ten odjel, můžu něco vyřídit, nebo mohl byste zavolat, co potřebujete, takhle? Že by měl, jak jsou ty tři králové a on je Melichar, takže by měl ještě chodit s Kašparem a s Baltazarem a já bych potřeboval domluvit, jestli by mohli přijít k nám do Rápotic po 3. hodině odpoledne, víte? Kam, že by to měli přijít? Do Rápotic. Jako ty tři králové, to jsou ty poutníci, víte? Já vím, že to jsou tři poutníci, to v každém případě, ale jako o ničem, že by manžel říkal, opravdu nevím. On nikdy nikam takhle jako nechodil za tři krále a že by něco plánoval, to bych věděla, že by se to musela taky nějak připravovat. No měl by mít tu takový ten oděv, dlouhej, bílej. No, pochopitelně, no, ale o ničem nevím, opravdu. A ještě, jestli budou mít ty velbloudy sebou. Na velbloudech může přijet kdokoliv, ale manžel zaručeně ne. Jako kdokoliv myslíte? Jako... Že by se tam na něj posadil někdo jiný teda? Tak, tak. Nechtěla byste vy přijet? To nemůžu, protože mám zlomenou nohu. No kdybyste byla to velbloudu, tak byste nechodila nijak, ale... To jste dobrý, ale zaručeně ne. Oni píšou ještě na dveře, víte? Píšou vždycky K plus M plus B. Takže teď vlastně budou psát akorát K plus B. To M tam bude někdo jiný než můj manžel. No jo. Tak ho pozdravujte a... Dobře. Řekněte, že jsem teda trošičku zklamaný z něj, no. To věřím, ale... To se nedá nic dělat, opravdu, že tam někdo jiný, jo? Tak jo, tak nashledanou. Ano, nashledanou.